What name movement, man? Where are you? Where are you? Jako teď mi to dalo asi třikrát za sebou tenhle první pokoj. A přesto to neumím ty vole dokončit do 3 minut. No, něco takového. Jako malej jsem si to myslím tak jako taky hodně jako, ale hodně malej myslel. Ale jako hodně no. Pak mi to vysvětlili. Tam dělá strašný bordel v tom pokoji, ty vole. Ale nedá mi EMF5 prostě. Ale jinak jo, jako sedí to hodně no, to máš pravdu. Tak je to mladý Hrušinský, no on vlastně dneska už není mladý. Mám minutu, ty vole, ani ne. Na to, abych identifikoval to. Where are you? Where are you? Paint, do something. Pětka. A teď mi pro změnu nedá otisk. Zkazit, jo. Tak dej agresiv. Agresiv. Nope. Otisk. Otisk pětka ektoplazma. Otisk pětka ektoplazma. Otisk pětka ektoplazma. Je to. Hej, já jsem to neznal. To bude close. Nevím, to bude. Asi ne. Nevím. Asi ne, asi ne. Asi. Já už nemůžu. Já na začátku to pouštím asi správně celkem, asi celkem správně to ukončím.